Český garanční systém začne od zítřka vyplácet náhrady vkladů klientům Sberbank. Té se Česká národní banka rozhodla odebrat licenci kvůli vazbám na Rusko. Náhradu v maximální výši 2,5 milionu korun si budou moci vyzvednout všichni klienti. Česká národní banka na začátku minulého týdne oznámila, že zahájila kroky k odebrání bankovní licence banky Sberbank. Ve středu Sberbank uvedla, že odchází z Evropy a lidé, kteří v ní měli uložené peníze, se k ním rázem nemohli dostat. Jedná se zhruba o 100 tisíc klientů. A rozsah vkladů krytých tam byl zhruba 28 miliard. Náhrady vkladů bude garanční systém vyplácet prostřednictvím poboček komerční banky od zítřka. Vyplácet se budou maximálně tři roky. Garanční systém platí 100% vkladů klientů. Maximálně do 2 milionů 499 500 korun na jednoho vkladatele. Ti, kteří měli na účtě víc než je pojištěná částka, mohou využít režim zvýšených náhrad. To podstatné je, aby si každý opravdu pečlivě prošel, ideálně třeba na webu garanční systém CZ, na co má nárok. A chci zejména upozornit na to, že řada lidí by mohly mít nárok na zvýšenou částku až 10 tisícům eur, ale musí dodržet limit podat tu žádost o výplatu do 20. Problémy s vyplácením peněz řeší teď i několik desítek advokátů a notářů. Ti měli na účtech u banky miliony korun svých klientů, které měly svěřené v úschově. Jedná se řádově o 50 advokátů, kteří tam vedou účty advokátních úschov. Pokud jde o objem finančních prostředků, tak je to v řádově stovka milionů korun. Pojišťovny toto berou jako výluku a nebudou plnit. To znamená, my jsme se v této chvíli dostali do nějakého vákua a je potřeba podle mě to zaprvé řešit už v tomto případě, ale minimálně tomu předcházet i do budoucna. Klienti advokátů a notářů tak zřejmě přijdou například o peníze, které měly sloužit na splátky nemovitostí, které stály více než 5 milionů korun. Dominika Janochová, Televizenova.